Film začíná tím, kde Robert vstává brzy ráno a chystá se do své práce v Homartu. Se svými spolupracovníky je respektován a oblíben. Sedne si k obědu se svým přítelem Ralphiem. Ralphie se zakousne do sendviče a Robert uslyší křupnutí a zjišťuje, že v jeho sendviči jsou hranolky. Robert Ralphie mu připomene, že má schodit váhu kvůli testu, aby se mohl stát členem ochranky. Většinu večerů chodí Robert do bistra, kde si bere knihu. Momentálně čte knihu Stařec a moře. Mladá dívka v podniku se Roberta zeptá, jestli muž z knihy chytil rybu, a on jí řekne, že ještě ne. Dívka dojí koláč a jde si zavolat taxík. Robertovi spolupracovníci se ho ptají, co dělal předtím, než u nich pracoval. Zavtipkuje, že byl ve skupině jménem Pip a tančil s nimi. Robert se večer vrátí do bistra a narazí na stejnou dívku. Všimne si, že čte novou knihu. Zavolá jí pasák jménem Slavy a řekne jí, že má klienta, kterým je muž v limuzíně. Dívka nechce, protože ten muž je podle ní prase, ale otevřou se dveře limuzíny a vidí, jak tam sedí obézní muž, který na dívku čeká. Neochotně vyjde ven a připojí se k němu. Následujícího večera Robert najde dívku v bistru a dá jí koblihu, kterou dostal z práce. Ta si sedne k němu ke stolu a představí se jako Terry, i když se ve skutečnosti jmenuje Alina. Robert vidí, že má na tváři modřinu a ví, že lidi, pro které pracuje, jí mlátí. Robert s ní odchází a jdou se projít, než k ním zastaví auto. Je to Slavy a jeho řidič Tevi a Slavy vystoupí a dá Alině facku. Robert udělá krok vpřed, dokud si nevšimne, že Tevi má zbraň. Slavy přistoupí k Robertovi a podá mu vizitku jeho podniku, aby se zeptal na další dívky. Robert navštíví bistro znovu další večer a od vedoucího se dozví, že Alina je na jednotce intenzivní péče poté, co byla ošklivě zbyta. Robert tam jde a vidí po Alinině boku další prostitutku Mandy. Její obličej je ještě více pohmožděný a znetvořený. Mandy jde kolem Roberta a pláče a jde si dát šálek kávy, ale ten ji přeteče. Robert ji utěšuje a ptá se jí, co se stalo s Alinou. Spolu jsou na chodbě a Mandy mu řekne, že Slavy uhodil Alinu a ona mu to vrátila a dostala za to exemplární trest. Mandy říká, že Slavy také chrstnul jedné dívce do obličeje kyselinu z baterie, aby ji také dal za příklad a předtím vyhrožoval i jiným dívkám. Robert je doma a podívá se na vizitku, kterou mu dal Slavy. Jde do místnosti nad restaurací, kde se Slavy a jeho muži scházejí. Robert vstoupí s obálkou, v níž je $9,800 za Alininu svobodu. Zprvu se hrdlořezové Robertovi vysmějí, ačkoliv Slavy říká, že peníze by stačily na to, aby si Alinu nechal na měsíc. Robert si vezme peníze zpět a chystá se odejít. Málem odejde, ale pak se rozhodne zůstat a zamknout dveře. Potom, co pečlivě pozoruje muže a všechny zbraně, které mají v rukou, nastaví na hodinkách časovač. Jeden z mužů namíří na Roberta zbraň, ale ten ho chytí za ruku a způsobí, že Slavy ho střelí do krku. To, koho drží, mu vrazí do oka sklenici a dva muže zabije nožem. Tevi ho opakovaně bodá vývrtkou, dokud mu ji nevrazí pod bradu a nedorazí ho. Robert jde ke Slavimu a sleduje, jak pomalu umírá. Po vraždách přijíždí do Bostonu ruský mafián Teddy, aby pátral po vrahovi. Spojí se skupinou zkorumpovaných policistů, aby získal stopy. V práci si Robert všimne, že Ralphie není v práci a je mu řečeno, že dal výpověď. Robert navštíví restauraci, v níž pracuje Ralphieho matka. Ralphie tam pomáhá poté, co tam údajně nešťastnou náhodou vypukl požár. Mezitím tedy ho odveze jeden ze skorumpovaných policistů Frank na pracoviště gangstra Johna, aby pokračoval v pátrání po vrahovi. John uráží Teddyho a vůbec všechny Rusy. V reakci na to tedy udeří Johna popelníkem, zatímco Frank zabíjí Johnovi gorily. Teddy pokračuje v mlácení Johna do obličeje, dokud muž neupadne do bezvědomí. Robert je viděn, jak hraje baseball se svými spolupracovníky. Ralphie se objeví v uniformě člena ochranky, protože složil zkoušku. Další dva skorumpovaní policisté jsou v restauraci matky Ralphieho a vydírají ji o nějaké peníze a tvrdí, že pokud nebudou peníze opět včas, dojde k další nehodě. Robert je najde za restaurací a řekne, že by rád nahlásil zločin. Odmítají ho, dokud jednomu z nich nezavolá osobně. Robert jim ukáže video, které pořídil, když vydírali prodavače v samoobsluze, s důkazem jejich přiznání k založení požáru v restauraci. Robert jim řekne, že buď peníze vrátí, nebo se video dostane do zpráv. Policisté na něj míří zbraní, ale Robert je oba rychle zbije. Tím mu vyhoví a později vrátí peníze matce Ralphieho. Do obchodu Homart přijde zloděj a míří na pokladní Jenny pistolí, dokud mu nevydá peníze z pokladny. Robert k němu klidně přijde a peníze mu dá. Zloděj také požaduje Jennyin prsten, který patřil její matce. Ta mu ho se slzami v očích předá. Robert si na muži všimne několika detailů, například jeho tetování a čepice. Neudělá ani krok, protože do obchodu vstoupí děti s matkou. Robert místo toho sleduje muže ven a prohlédne si poznávací značku na jeho autě. Policisté je informují, že se jednalo o součást série loupežných přepadení stejným mužem. Robert si pak jde pro kladivo z regálu. Druhý den najde Jenny v pokladně svůj prsten. Robert poté vrátí kladivo do regálu poté, co ho otře. Tedy získá několik informací o Robertovi, z nichž většina se zdá být čistá a nic nenasvědčuje tomu, že by měl nějaký podíl na Slavyho smrti.
Spolu s Frankem a dalším padouchem sledují, zatímco jeden z jejich lidí se snaží Roberta chytit v bistru. Robert ví, že ten muž má něco za lubem a zeptá se ho, jestli čekají na někoho dalšího. Muž vytáhne zbraň a jde k němu blíž. U bistra zastaví nákladák a zakryje Teddymu a ostatním výhled. Robert muže udeří knihou do břicha a pak ho zabije tak, že mu knihou udeří do krku a tím mu zlomí vaz. Potom zasne světla tak, že vrazí nůž do zásuvky. Vyjde z bistra a vyfotí Teddyho a jeho muže v autě. Gangstři pak následně sledují Roberta až domů. Ten si uvaří med, aby si ošetřil ránu, kterou utrpěl od střelce. Teddy a jeho gorily vtrhnou do jeho baráku, ale ukáže se, že Robert je na jiném místě a sleduje je přes kamery, které má ukryté po celém svém bytě. Teddy ví, že ho sleduje a tak mizí pryč. Robert jde do domu svých přátel Briana a Susan. Robert ví, že Susan může získat nějaké informace týkající se Teddyho a lidí, pro které pracuje. Robert je mezitím venku, zatímco Susan hledá informace a Brian Robertovi řekne, že byl považován za mrtvého, ale Susan znala pravdu. Když se vrátí, řekne Robertovi, že muži, které zabil, byli součástí ruské mafie vedené Vladimírem Puškinem. Teddy, který se ve skutečnosti jmenuje Nikolaj, je muž, kterého Puškin posílá, když je třeba něco udělat. Dva zkorumpovaní policisté byli na Puškinově výplatní listině, ale před několika dny byli nalezeni mrtví s uřízlými pohlavními orgány, který jim strčil do krku. Susan varuje Roberta, že tito muži nepřestanou, dokud on a všichni, na kterých mu záleží, nebudou mrtví. Robert najde Franka a uvězní ho v autě s hadicí, aby ho otrávil oxidem uhelnatým, dokud nepovolí a je ochotný mu pomoct. Frank zavede Roberta do skladiště, kde mají Rusové své peníze. Robertovi se podaří přimět všechny tamní gangstry, aby se vzdali a nechá je svázat v místnosti se všemi penězi, aby je policisté našli a pak osvobodí dělníky. Policie přijíždí, aby našla gangstry i peníze a zatkla Franka. Robert pak jde do Frankovy bezpečnostní schránky a získá jeho peníze, pas a USB s dalšími informacemi o Puškinovi a jeho obchodech. Najde jeho ropné cisterny a všechny je vyhodí do povětří. Teddy a jeho muži přepadnou Homart a drží Robertovi přátele, včetně Ralphieho a Jenny, jako rukojmí a požadují Roberta, aby se dostavil k ním, jinak ostatní zabijou. Teddy sleduje jeho mobilní telefon a čekají na jeho příjezd. Když se neobjeví, málem popraví jednoho z Robertových spolupracovníků, dokud nezačne z interkomu hrát hudba. Gangstři vyjdou ven a Robert je postupně zabíjí, když se nenápadně pohybuje po podniku. Jednoho pověsí na osnatý drát, dalšímu probodne krk a jednoho zabije tak, že ho vyhodí do povětří v místnosti s vodíkem v mikrovlnné troubě. Ralphie jde Robertovi na pomoc, dokud ho nepostřelí do nohy. Robert mu pomáhá utéct, dokud nezůstane s Teddym poté, co výbuch spustí sprinklery. Robert si vezme pistoli na hřebíky a opakovaně s ní střílí po Teddym, dokud ho nezasáhne do krku a nezabije ho. O 3 dny později Robert zastihne Puškina v jeho domě v Moskvě, když se Puškin sprchuje. Robert opakovaně rozsvěcuje a zasíná světla a pouští vodu z umyvadla. Puškin jde k umyvadlu a zjistí, že Robert zmizel a stoupne do vody, aniž by si uvědomil, že Robert přestřihl dráty a nechal je odkryté. Voda zasáhne dráty a Puškin je zasažen elektrickým proudem. Jak Robert odchází z domu, vidíme, že všechny stráže zabil již při příchodu. Robert se vrací do Bostonu a přijde za ním Alina, už bez modřin. Poví mu, že si našla skutečnou práci a začala se věnovat četbě. Poděkuje Robertovi za to, co udělal a políbí ho na tvář, než se rozloučí. Film končí tím, kde se Robert vrací do bistra ke svému notebooku. Přijde mu zpráva s žádostí o pomoc, na kterou jednoduše odpoví ano. A to je konec filmu Equalizer z roku 2014. Děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa.